Odměňte svý dlouhodobý podporovatel. To je jedna z věcí, kterou přináší NFTčka do budování komunit na internetu a která tady za mě nikdy dřív v takové míře nebyla. A je dobrý o tom přemýšlet už teď, je dobrý o tom přemýšlet už do začátku, pokud máte nějakou svoji komunitu, vydat sérii NFTček, u který nemusíte ani nic slibovat, ani kolem toho nemusíte dělat nějaký velký hype, ale vydat sérii NFTček a označit si skrze ty NFTčka lidi, kteří s váma jdou dlouhou dobu, kteří jsou například na klíčových živých setkáních s váma, nebo si koupili nějaký produkt, nebo jsou velmi aktivní ve vaší komunitě a pomáhají vám tím, nebo vlastně vás nějakým jiným způsobem podpořili. A do budoucna možná pro ně vytvoříte něco víc pro majitele těchto NFTček. Ty NFTčka jsou skvělý v tom, že vám umožňují pak dávat různé přístupy nebo do budoucna dát třeba nějaký další tokeny, odměnit ty lidi jakýmkoliv způsobem, protože vy budete moc snadno do budoucna zjistit, kdo byli ti lidé, kteří u vás stáli už na samém začátku. Tohleto stejný je princip, který ve Future Digital používáme pro naše Gods of the Future Land, pro našich 21 bohů. A je to přesně o tom, že já říkám, je před náma tady nějaká mnoha letá, desetiletá, možná víc cesta, kdy budeme dobývat ten Web 3, kdy budeme budovat projekty na Webu 3 a možná ještě nevidím všechno, co tam vytvořím, příležitosti, které vzniknou. Popravdě si myslím, že budou mnohem, mnohem větší, než si teď dokážu představit. Když se kouknu o 10 let naopak zpátky, tak na začátku, tak před 10 lety jsem v podstatě úplně rozjížděl nějaký své první úspěšné podnikání. Dneska je to úplně někde jinde. A úplně někde jinde si myslím, že to bude za 10 let. A to, co chci dělat po té cestě, je odměňovat právě ty lidi, kteří se mnou byli na začátku. A samozřejmě nejvíc ze všeho lidi, kteří mají moji nejhodnotnější a nejmenší sérii NFTček, to znamená lidi, kteří drží Gods of the Future Land. Vemte to jako příklad, protože je to fakt zajímavý takovouhle sérii NFTček vydat, ať už tam oficiálně dáte ten slib, hele, chci vás odměňovat v následujících letech s tím, jak budou přicházet různé možnosti. A nebo tam ten slib vůbec nedáte, ale označíte si ty lidi pro sebe, protože ten slib kdykoliv můžete doplnit, kdykoliv můžete překonat očekávání a dát ještě mnohem víc, než od toho čekali lidi, když to NFTčko získali. To je za mě velká síla právě NFTček nebo sociálních tokenů nebo vlastně takových i early bird tokenů, to znamená tokenů pro lidi, kteří u něčeho byli včas, nebo který u vás jako osoby byli včas a podporovali vás dřív, než jste vybudovali opravdu velké věci. Takže tolik dnešní metatalk a jinak samozřejmě dneska startuje aukce o NFT Černoboga. NFT boha Černoboga. Je to velký padouch Futurelandu. A jsem zvědavej, kdo se právě stane majitelem tohoto boha. Ta aukce poběží od 21 éteru k 7 éterům. V momentě, kdy někdo boha koupí, tak už nebude dostupný. A maximálně poběží 72 hodin, takže ale může skončit kdykoliv, může skončit hned po startu. Ostatně včera někdo koupil bohyni Moranu za 21 éteru, gratuluju držiteli na sekundárním trhu. To znamená, zájem o bohy je a
To je skvělý, z toho mám obrovskou radost, že se tady formuje ta skupina 21 lidí, s kterými půjdeme dlouhodobě budovat na webu 3 skvělé věci. Mějte se skvěle a uvidíme se, uslyšíme se u něčeho dalšího. Mějte se, ahoj.